vážení a milí přátelé, na závěr našeho programu o předmanželském a manželském životě bychom vám rádi představili naši účinkující. Soubory Krahulíček, Puživov Jan, Kelička, Lipov Jan a Retro Kelička. Mužský sbor z Kužového, Kužovské zpěvulky a zboreček žen z Lipova. Cymbálová muzika s primášem Martinem Pománkem. Cymbálová muzika Romana Sokola, Petra Galečky a jejich solisté. A slovem vás doprovázel Jura Mišker. Já bych vás všechny ještě srdečně chtěl pozvat k tomu na skutečně už poslední porad letošních jubilejní hornáckých slavností, který se uskuteční ve dvory hospody pod Větrákem v dědině a jmenuje se Plkníme si něco nakonec. Představí se vám hornáčtí lidoví vypravěči, zahrají cymbálová muzika Kubíci a zaspívá nám jubilant Jaroš Hrbáč. A také vás ještě zvu na výstavu Karla Supa, která je v Hrubej Vrbce v kulturním domě a která dnes výjimečně je prodloužená otvírací doba do 20 hodin. Jste všetci samozřejmě srdečně zvaní. Děkujeme vám za pozornost a někdy zas nashledanou. Vítaj do nového. Čau, čau.